pode, não pode. Thank you.
Že polovete jsou furt takový zákon. Matisku, odpusti, sám, pracuj to. Přikláč. Dobr. Mika, ruky noze, tak. Moc si štěká. Jdeme, jdeme. Matisku, pojď do souboje. Dobře. Pojďte pomoct, ale útok. Dobře, pojď, pojď. Maxi. Na modrou. Maxi. Kole, kluci. Nepouštěj to! Hraj! Hraj, to za... Červený má, červený. Hraj! Počkej! Jaro! Milo, to je Jaro, hraj. Sklepe, pomoci. Gou! Hraj, pojď! Ach, ještě! Tak kluci. Krásný. A ty za bez zpátky! Otoč! Ale je to! Pojď! Běž, Sirko! Výborně, kluci. Jo. Přemíla na léva. Go. Jdeme, napíš se. Pojď Miloš, pojď k němu. Ne, teď můžu čekat, můžu šukat. Ne, hráče Stáňo, dostupte! Jdeme, vylezem! Mika, moc kusí, Miki! Pojď, Jaro, hop! Pojď, Štěpo, ber se! Nalezem, Stáňu! Kde je hlava? Výborně, Stáňi! Tak, Štěpo, půjď si tady obsadí, Štěpo! Mika, půjdi! Dostáhni to! Honza, chci hrát! Milo, jsi obránce! Je to na zem a jeden! Pojď, a běž, Milo! Do něho to furt! Na pán!
Ваня, поможешь? Ниже, ниже, ниже.